Ústí nad Orlicí dodržují tradice, tedy alespoň pokud je řeč o výstavě výtvarného umění. Ta byla letos opět zahájena na začátku srpna a bude k vidění přesně měsíc. Klub Centrum pozvalo veřejnost do kulturního domu v Ústí nad Orlicí na výstavu, která v roce 2018 oslavila jubileum. Prodejní expozice výtvarného umění se totiž koná už po 20. Máme tady k vidění asi 600 děl, celkem tady vystavuje 54 autorů. Jakmile byli tvůrci představeni, mohli se příchozí začít kochat jejich díly. K dispozici je přehlídka nejrůznějších přístupů. Většinou to jsou obrazy malované různými technikami, akryl, olejomalby, jsou tady zastoupeny koláže. Potom tady jsou výrobky z korálek, z drátů. Vůbec poprvé je na výstavě zastoupena technika sváření. Ani ona v záplavě všech ostatních nezůstala nepovšimnuta. Svářeckých prací jsem si všiml a je to zajímavá inspirace. Mám rád realismus, já taky trochu maluju. A tak to jsou všechny takové ty realistické věci. Já jsem tady chviličku, ale byla jsem tady loni a docela zajímavý, takže a já mám hrozně ráda obrazy. Zatímco výtvarníci z regionu, ale i vzdálenějších koutů naší republiky vytváří díla trvalá, kresby světelným paprskem zanedlouho zmizí. I přesto mohl doprovodný program vernisáže návštěvníkům přinést umělecký zážitek. Byli tady před 4 lety a vlastně se to osvědčilo, moc se to líbilo, tak letos jsme si říkali, když je ten 20. ročník, tak prostě zase s jiným programem, že je pozveme znovu. Jubilejní 20. výstavu výtvarného umění si v Orlicko-Ústeckém kulturním domě můžete prohlédnout do 8. září.